Samozřejmě ta zkušenost potom jako není tak vyloženě subjektivní, jo? Když to potvrdí víc těch dálkových pátračů, nebo prostě víc lidí, kteří mohou v detailech popsat to, co vidíte vy. Jo? A to téma těchto skupin, já nechci mluvit, vyloženě říkám, mimozemské civilizace, může to být zavádějící, ale těchto jevů prostě je podle mě téma, které si zaslouží prostě obrovskou pozornost a zaslouží si, abychom se tím nějak vědecky, profesionálně, odborně zabývali. Ale bohužel v současné době je to pořád doména bláznů nebo podvodníků a domnívám se, že tajné služby a profesionálové, psychologové, psychiatři, kteří pracují pro tajné služby v tomto směru, jak jsem říkal, odvedli skvělou práci, protože podporovali spoustu sekt. Ať to byly, já za sebe, mluvím za sebe teď, možná je v tom kus nějaké mojí paranoje, ale když prožijete život, který jsem zažil, tak bohužel prostě trošku jste pak paranoidní v mnoha věcech, že zjistíte, že se dějí věci, které jaksi ani ve snu by vás nenapadlo, že se mohou dít. A myslím si, že třeba i v Čechách tady působila poměrně dlouho ta sekta třeba hvězdných lidí, no, vesmírných lidí, že? Pod vedením toho pana inženýra Ivo Bendy, skvělého, charismatického podvodníka, kdy charismatického v uvozovkách, ale prostě byla to velice úspěšná sekta a já jsem osobně přesvědčený, že byla velmi bohatě financována, dotována, že do toho šla spousta peněz a že v zákulisí byli lidé. Ona působila velmi primitivně, což tak mělo taky být. Mělo to tak být, měla působit hloupě. To byl záměr, aby působila hloupě, aby získala velkou pozornost a zároveň většinu lidí odradila, protože samozřejmě nachytat se nechali jenom poloblázni nebo lidé, kteří v podstatě nemají soudnost, nemají kritické myšlení žádné už, ale záměr nebyl nachytat lidi, záměr byl odradit tisíce, statisíce, řekněme miliony lidí na tomto území od toho tématu mimozemských civilizací. Že když vám někdo vykládá, že nějaký Aštar Šeram někde se dívá na večerníček a že se mimozemšťanům líbí komunistické písně z 50. let a podobně. Přesně prostě se vystihne to, aby ty lidi co nejvíc to odradilo, tu veřejnost a prostě podobné aktivity. Já mluvím teď o té sektě na našem území, protože někteří z vás si to třeba ještě pamatují, barevné různé letáky ve stylu Svědků Jehových a podobně. Přiletí nějaký asteroid a rozbije Zemi a pak žádný nepřiletí samozřejmě, že? Klasika, klasické sektářství, ale mluvím o té sektě, protože ji někteří z vás znají, ale desítky, ba stovky podobných sekt, jako přes kopírák, byly vytvořeny ve Spojených státech nebo jinde v Evropě. Konečně i tady to téma těch Plejadianů nevzniklo jen tak, jakoby z ničeho, že? Vlastně ten Aštar Šeram a tady ty postavičky všechny byly ukradené právě tomu Billymu Mayerovi, což byl jiný zase podvodník ze Švýcarska, se kterým jsem měl možnost se dokonce osobně setkat krátce taky v rámci nějakého zajímavého programu, kdy, no prostě, nebudu zase dopodrobna vše rozebírat, ale prostě i s jeho manželkou jsme se setkali a prostě jasně bylo jakoby zjištěno, že jde o čistý podvod. Ale ten aspoň si jakoby vymyslel ty postavičky a potom ten český vlastně dezinformátor, ten pan Benda, je pouze ukradl. Dokonce vím, že pak ta společnost, ta sekta, jmenovala se, myslím, Figu, nebo tak nějak v tom Švýcarsku zažalovala právě toho pana Bendu, že vlastně ukradl duševní vlastnictví, to je z Aštara Šerama, té původní sektě. Někdy je to bizarní a tyto věci, ale každopádně zase ve Švýcarsku mám jaksi značné důvody si myslet, že ta švýcarská sekta byla velice silně finančně i jinak a informačně podpořena, mocně podpořena především americkými tajnými službami. No. A profesionály, kteří podpořili nejen penězi, ale i prostě tomu, že tomu udělali velkou reklamu.
po celé planetě. Zase silný zesměšňující program, protože to bylo čisté zesměšnění. Každý ví, že v Plejádách žádný život není, že jsou to rentgenové hvězdy, že to ví děti v 8. třídě, že tam není možný žádný organický život. Víte, co je to rentgen, co je to rentgenové záření. Každý ví, že jsou to příliš mladé hvězdy, které vznikly teprve před 60 miliony lety, což v kosmickém měřítku je jakoby jako včera. A že žádné planetární systémy se tam samozřejmě nestačily vytvořit, takže tam nejsou žádné planety a tím spíš nějaké prostě exoplanety vhodné pro život. Tak a navíc ten pan Mayer v tom Švýcarsku prohlásil právě po té, zajímavé, že po té naší návštěvě, kdy my jsme mu vlastně, prostě bylo to asi 6 lidí, kteří měli prostě nějaký úkol, tak jsme s ním mluvili o těch Plejádách a právě někdo se bavil právě s ním o tom tématu a on potom prý změnil ten narrativ, ale nevím, jestli to setkání na to mělo vliv, nebo to byla jedna z posledních kapek, změnil ten narrativ a řekl, já jsem se spletl, já jsem špatně slyšel, já mám špatný sluch na jedno ucho. Oni neříkali Plejády, oni říkali Plejáry. A to je někde úplně jinde. Jo? Prostě si vezmete, že Plejády je z řečtiny, že to je lidský výraz, tak je to nesmysl. Dneska vznikají jiné sekty, dneska se šíří knihy třeba o Arkturiáncích, kteří nikdy neexistovali. Arcturus zase je to cíleno na běžnou myslící populaci, není totiž planeta. Arcturus je hvězda, která je mnohonásobně větší než Slunce a nemá žádný planetární systém. Takže na hvězdě těžko může někdo žít, že? Zvláště neorganická bytost. Takže vyšla spousta knih o Arkturiáncích, máte spoustu kontaktů s Arkturiánci, zase stojí zatím prostě tajné služby, které částečně se baví, částečně ti lidi se musí teda bavit královsky, jo, když tady ty věci vymýšlejí. A částečně dál používám ten narrativ těch Plejáďanů, dokonce ten narrativ Plejáďanů dokonce začali používat i ruští odborníci, kteří, takže na našem území najdete kvazi kontaktery s Aštarem Šeramem, kteří, nebo na Slovensku, nebo já nevím kde, ale vím, že prostě teď v jedné zprávě BIS právě ty informace byly, protože jsou zde samozřejmě lidé, kteří sledují informační válku s Ruskem, že? Tak, kterou Rusko vede proti nám už řadu let. No a vlastně třeba byl použit ten narrativ toho Aštara Šerama i Rusy. Že jsou lidé buď to placení přímo Rusy přes nějaké sponzory, přes většinou jsou to ruští podnikatelé v Evropě, nebo nějakým jiným způsobem jsou placení ti lidé v té sféře, já to říkám dezoteriky, té dezolátské ezoteriky, nebo dezinformační ezoteriky, říkám tomu pracovně dezoterika, tady té sféře, kdy se ezoterika napojuje na ty ruské narrativy a na tu vlastně ruskou dezinformační válku, hybridní válku, která je vedena proti nám, tak nebo ti lidé prostě jsou pohlceni těmi pohádkami. V některých případech tomu skutečně i sami věří. Je těžké tomu uvěřit, ale možné to je. Tak prostě jsem viděl kousek nějakého videa, kde myslím nějaká paní dezoterička, jestli to bylo na Slovensku, v Čechách už přesně si nepamatuju, tak vypráví o tom, že jí Aštar Šeram sdělil, že musíme být na straně Rusů a že musíme vytvořit slovanskou říši, a to znamená nechat se obsadit Rusy, a že musíme nenávidět Ameriku, že jí to řekl Aštar Šeram, že Amerika to je jako fuj. Jo, takže ten narrativ slovanství někdy se, panslovanství zneužitý, tak se může takovým způsobem propojit s těmi narrativy těch vymyšlených mimozemšťanů, jako neexistujících, jako jsou třeba ti Plejáďany, Arkturiánci a tak dále. A prolíná to s různými těmi kosmickými radami a tak dále prostě. Takže a s inkarnovanými mimozemšťany, kdy lidé se prohlašují za inkarnované mimozemšťany, když na to přijde, tak všichni jsme inkarnovaní jemzáci, že duše je čistokrevný jemzák, není z této planety. Aspoň z hlediska
tradiční spirituality, třeba té staré spirituality, kdy se tvrdí, že vlastně vcházíme, že jdeme pouze na zkušenou, že do světu, jako je země, pocházíme z jakéhosi absolutna, tak to lze tak chápat, že jsme jakoby vlastně všichni mimo zemšťané, že náš původ je mimo zemi. Takže to bychom byli všichni inkarnovaní emzáci, že, kdybychom takhle to brali a tak dále. Takže prostě chci jenom říci, že na dlouhý úvod k tomu tématu, že vlastně, když prostě chcete načnout tady to strašně důležité téma, tak okamžitě si vás 99% lidí, právě těch jakoby seriózně uvažujících nebo lidí, kteří mají nějaké kritické myšlení, i hned zařadí, zaškatulkuje do jaksi oddělení totální magor. Jo. A je to hrozná škoda, protože potom spousta lidí i vědců provádí jakousi autocenzuru a vůbec není ochotná, jak se říká, chodit z kůží na trh. Jo? Vůbec není ochotná se tady těmi tématy dneska zabývat. Takže je otázka, jak se to bude dále vyvíjet, tady ty věci, ale za mě osobně je napřed nutné získat důvěru veřejnosti v tato témata, což znamená upozorňovat na dezinformace v této oblasti. Protože pokud nebudeme upozorňovat na ty dezinformace, nebudeme je odhalovat a původ těch dezinformací, ať už je z Ruska nebo ze Spojených států, to je jedno, jaká tajná služba to vymyslí, tak se nikam vlastně nedostaneme. A je strašně zajímavé, že právě na kontinentech nebo v zemích, kde lidé nebyli masírováni touhletou vlastně antipropagandou, těmi zesměšňovacími, dehonestujícími kampaněmi, typu, že Ashtar Sharm se dívá na Večerníčka, jo, a podobně, takže mají k těmto věcem naprosto odlišný přístup. A to je třeba právě řada zemí v Jižní Americe, jo, kde právě vidíte úplně totálně odlišný přístup. A vidíte, jak je snadné populaci modelovat, jo, jak je velice snadné populaci modelovat. Samozřejmě ti lidé v té Jižní Americe mají úplně odlišný přístup i k mnoha jiným tématům, jo, pokud nejsou vystaveni nějakým dezinformačním záměrným tokům. A ti mimozemšťané, to je jedno z témat, kde vidíte prostě ten rozdíl v uvažování lidí. Třeba oni i tam, ti lidé, i dneska v té Jižní Americe jsou už nějakým způsobem vystaveni nějakým dezinformačním kampaním v tomto směru, ale zdaleka ne tolik, jako třeba ve Spojených státech nebo v Evropě. Jo? V Rusku zase strategie šla jinou cestou, tam zase vláda a tajné služby silně podporovaly náboženství, takzvaná náboženství, nejen pravoslaví. Pravoslaví jako jakási, jak to říci, odpadní forma křesťanství nebo pseudokřesťanství, velmi patriarchální, velmi taková, která je velice vždycky spojená s vládou. Vždycky se podbízí vládě a je to cosi velmi nenávistného. V tom pravoslaví je prostě obrovské množství nenávisti, nejen k lidem, kteří nejsou ochotní jak si se podřídit, podlehnout té propagandě tohoto náboženství nebo sekty, ale protože sekta může mít i miliony členů, jo? To pro mě je pravoslavné náboženství sekta, ano. A nebezpečná sekta, vymývající mozky lidem, zvláště v současné době. A vlastně to pravoslaví se staví k této otázce tak, že lidi nesmí se zabývat vůbec mimozemšťany. Kdo se zabývá tématem mimozemšťanů, jde do pekla. Ano. Vy jenom se zabývat tím tématem, nesmíte o tom ani myslet. Ale ty tajné služby v Rusku a vláda nejenže investovali miliardy dolarů samozřejmě do pravoslaví, které vlastně řídí KGB, že? Dříve KGB, dneska FSB nebo GRU a další. Jsou 4 tajné služby v Rusku. Ale taky do jiných náboženství, hlavně v 90. letech to bylo, do různých sekt, i kvazi protestantských, prostě sekt novodobého typu,
které vyloženě zabíjely skutečné kontaktéry. Prostě je zabíjeli. Znal jsem člověka třeba jménem Kastrikin, který byl zavražděn příslušníky jedné takovéto sekty, ne pravoslavné, jiné, a byl prostě zabit, byl zavražděn, protože to byl skutečný kontaktér a měl tu smůlu, že se někde na Kavkaze prostě setkal krátce s nějakými bytostmi z nějaké jiné dimenze, z jiného světa. Nechci přímo mluvit o mimozemšťanech, protože k tomu se pak ještě můžeme nějak postupně dostat, že to slovo mimozemšťan může být i trochu zavádějící, nebo ho můžeme chápat v širším slova smyslu. Mimozemšťan ve smyslu mimo tuto verzi 3D země, jo? Tuto verzi 3D reality. A ten mimozemšťan může být paralelní zemšťan. Jo? Může to být bytost z nějakého paralelního světa nebo paralelní planety Země. A velmi často tak taky bývá. Takže měl tu smůlu, že prostě se někde na Kavkaze v horách setkal s těmito bytostmi krátce poměrně a spíš bychom řekli náhodně, co je to náhoda, že? Ale setkal se s nimi a pak byl skutečně brutálně zavražděn členy jedné z takovýchto sekt a pokud vím, tak nikdo z nich nebyl potrestán. Jo? Ti lidé prostě zůstali na svobodě, kteří ho zavraždili. Oni ho utloukli v jeho vlastním bytě nějakými holami, ale pak prostě se to nějak zametlo pod koberec, že nebylo dost důkazů a tak dále. No, znáte to. Takže a ty sekty byly mocně podporovány právě z těch ústředí těch ruských tajných služeb. Těch, které se rozhodly, těch společenstev, jo, těch komunit, že v těch tajných službách existuje řada komunit, které pracují jakoby na sebe, mohou být spojené mezinárodně s jinými zase komunitami v jiných zemích a mohou úzce spolupracovat, takže třeba skupiny ve Spojených státech mohou velice úzce spolupracovat se skupinami v Rusku. Nebuďte naivní, neplujte po povrchu věcí, ano. Tady není žádné Rusko, nejsou tu žádné Spojené státy. Tady je prostě energeticko-informační polévka, energeticko-informační systém, ve kterém vznikají nějaké zhluky. Ať jsou to zhluky lidí, nebo prostě zhluky nějakých dat, a toky dat. Ano. Takže v tom Rusku byly skupiny nebo komunity v tajných službách, které vyloženě měly ten program, ten záměr pracovat proti rozšíření tohoto vědomí a už se spolupracovali se skupinami tohoto typu ve Spojených státech a v dalších zemích, které měly naprosto stejný cíl. Stejně tak ve stejné době v Rusku a ve Spojených státech pracovaly skupiny v těch tajných službách a v armádě, které se snažily dostat ty věci k veřejnosti. Ano, a synchronizovaně fungovaly. Jo? Jako jedna struktura. V tomto směru neexistují hranice zemí. Jo? Ale bohužel vlastně koncem 90. let jakoby v tu bitvu informační, a nejen informační, bitvu prostě na život a na smrt, jak můžeme říci, vyhrála na této planetě ta skupina, jak ve Spojených státech, tak v Rusku, ale jde o jednu strukturu, která vlastně která chtěla zamezit tomu, aby lidstvo se dozvědělo cokoliv o těchto aktivitách z paralelních světů a jak my říkáme, z jiných planet, z jiných vesmírů. Prostě vyhrála ta skupina, která se rozhodla nechat lidi v tom pravěku mentálním a tato skupina pak mocně investovala do věcí, jako byl třeba vznik islámského státu, jako je dnešní válka proti Ukrajině, to je proti civilizovanému světu a tak dále. To všechno je tatáž struktura, titíž lidé. Prostě, jak říkám, nevěřte, že je tady odděleně Rusko, které bojuje proti Americe, a Amerika, která bojuje proti Rusku. To jsou naprosté nesmysly, absurdity, pohádky pro malé děti. Jo? Věci vznikají, ty důležité věci, ta důležitá rozhodnutí vznikají úplně na jiných levelech, úplně v jiných úrovních. No a vlastně bohužel máme tu smůlu, že tyto věci, které mohly být zveřejněné postupně už během 90. let, tak zveřejněné nebyly. A týká se to i výzkumů, které se týkaly samozřejmě mimosmyslového vnímání a schopnosti vycházet z těla, klinické smrti a tak dále. Prostě byla tady šance, že v 90. letech se lidstvo změní, že se změní k lepšímu. Proto také tato, jak si řekneme, ti
Good Boys iniciovali změny, politické změny, iniciovali vlastně nástup Gorbačova, iniciovali v Sovětském svazu takzvanou perestrojku, demokratické změny, iniciovali změny jiného typu zase ve Spojených státech, v podstatě na celé planetě. Jo? Takže v těch 90. letech mohla skončit ta trapná záležitost jménem historie v tom směru historie ve smyslu válčení a historie ve smyslu lidstva rozděleného na segmenty a už vlastně mohl to být počátek, také se mluvilo o konci historie, velice správně, a mohlo vzniknout globální planetární vědomí nebo jeho zárodek. Nestalo se tak, planeta Země, lidstvo bylo odkloněno a vývoj byl odkloněn do úplně jiného směru, na úplně jinou dráhu a všimněte si, že pak docházelo k většímu a většímu roztříštění, že vlastně se zase tady, po tady tom, řekněme, pro lidstvo skvělém období, zase prosadila náboženství, moc náboženství v nevídané míře, ať už je to pravoslaví nebo islám. Jo. A také se tedy prosadila ta nacionální nevraživost a tak dále. A vlastně se to hrotí už v současné době, jde to jakoby až ad absurdum, ano, jsou to situace, kdy hrozí třetí světová válka. Jo. Takže v tomto směru vidíte, že vše souvisí se vším, jo, a že vlastně právě to poznání toho, že tady na té planetě, nebo zde v tomto sektoru reality, chcete-li, že dochází k těm aktivitám, vlastně to poznání by vedlo k spoustě otázek. Je to vůbec otázka o smyslu bytí, smyslu naší existence, která by vyvstala v mnoha lidech. Co tady vůbec děláme? Jak to, že je tady spousta dalších životních forem? Jak jsme vůbec vznikli? Proč tady jsme? Co je to bytí? Ano, jak funguje? Jakou má strukturu? Jak to, že ty bytosti tady volně přecházejí z dimenze do dimenze, ze světa do světa? Jakou mají techniku? Mohli bychom taky mít takovouhle techniku? Jo? A tak dále. Jak to, že ty bytosti léčí nevylečitelné choroby a podobně nějakými pro nás nevylečitelné a tak dále. Takže by to byla obrovská revoluce, která by se týkala změny ve využívání i zdrojů energií. Týkalo by se to technologických změn, týkalo by se to spirituální, především obrovské změny v člověku, změny v pohlížení na realitu. Takže to nebylo možné dopustit. V 90. letech, na počátku 90. let tady byli lidé, třeba Andrej Sacharov, kteří snažili se dostat na veřejnost vlastně informace o tom, že je možné otevírat časoprostorové brány. Sacharov, to byla výjimečná bytost, já jsem říkal, že nejsou žádní inkarnovaní emzáci, ale jsou samozřejmě bytosti, každý z nás má jinou zkušenost inkarnační a někdo má za sebou zkušenost, kdy žil ve světech zcela jiného typu a potom samozřejmě tady působí jako inkarnovaný emzák. A ten Andrej Sacharov byl podle mě jedním z takovýchto lidí a měl jsem možnost s ním komunikovat vícekrát a vím, že to byla velice výjimečná bytost. A ten právě nabízel tady tu možnost otevírat mezidimenzní portály, pohybovat se mezi světy. Mimochodem je to autor Tokamaku, jo? Autor vlastně neomezeného zdroje, naprosto čisté energie se svým kolegou, ruským vědcem, profesorem Tamem, psal s 2 M, tak vlastně sestrojili první jakýsi proto-tokamak, jo, takový jako prostě první tokamak a vlastně Andrej Sacharov je autor tokamaku. Takže, což je zařízení, které by změnilo úplně všechno na této planetě. Ano. Přestali bychom používat naftu a jakákoliv fosilní paliva. Měli bychom neomezený zdroj. Prostě je to umělé slunce, to víte všichni z této kamak, že? Prostě umělé slunce.
držené v elektromagnetickém poli, že? Toroidní podoby. Takže to, prosím vás, tady bylo už v 50. letech. Jo? Už v 50. letech, ano. Takže Sacharov byl zavražděn. Mimochodem jsem byl poslední cizinec, který s ním mluvil před jeho zabitím. Ale byl zabit chytrým způsobem, byl zabit právě frekvenční zbraní. Takže tyhle zbraně vám prostě roztrhají srdce nebo mozek a těžko se to dokazuje a nikdo to ani nechce a dokazovat, nemá zájem. A co taky by dokázal, jo? Existují samozřejmě akustické zbraně, různé zbraně, které prostě těžko tam můžete nějakým způsobem něco pak dokazovat, že někdo někoho zabil, prostě měl infarkt nebo měl mozkovou mrtvici a tak dále. Byl už starý, jo, podobně. On tak starý nebyl. Byl zdrav ten člověk. Znal jsem ho, prostě vím, v jaké byl kondici. No a hlavně vím, na čem pracoval a co se chystal odtajnit. Jo. Takže prostě za mě, ale berte to tak, že to je můj pohled, prosím vás, nic z toho, co neříkám, tady neberte jako prostě něco závazného, jako nějakou jedinou pravdu. Berte to jako určitou inspiraci ze strany někoho, kdo prostě zažil určité věci, zažil řadu věcí a má nějaké zkušenosti. Takže prostě se domnívám, že ten vývoj lidstva, ten pozitivní, byl v těch 90. letech prostě odkloněn jinam. A že nedošlo k tomu, k čemu mělo dojít. Takže dodnes prostě se před námi ukrývá to zásadní, ukrývají se ty zásadní věci. Jsme bombardováni hromadou zbytečných informací, ale to zásadní se prostě před námi ukrývá a já teda nesleduji žádné takzvané dezinformační nebo ezoweby a nikdy jsem nesledoval. Já si pamatuju před tím rokem, když jsme u toho roku 2012, tak ty dezinfoweby hustily do lidí tu informaci, že přijde konec světa, že stavěly se velké kryty a tak dále za miliardy v Čechách, tady někde a podobně u Berouna a podobně a prostě šířil se tady ten narrativ, aby bylo vyvoláno mnoho strachu. Jednak za prvé, aby potom celá ta oblast vlastně nějakého, která nějak překračuje tu běžnou lidskou sféru, takovou tu profání, aby byla zdiskreditována. A to taky byla, že? Po roce 2000 nic se nestalo samozřejmě. A podobné je to teď, v posledních letech. Vždycky se šíří ty dezinformační weby, ezoterické, to jsou všechny z mého pohledu, tak vlastně všechny ty různé, no prostě ezoterické zdroje a konspirační zdroje, tak šíří čistou lež a vždycky ji šířili, protože především bych rád, aby si lidi uvědomili, že právě někdy v těch oficiálních zprávách něco proklouzne. Jo, je to paradox. Ale v těch ezoterických nebo v těch konspiračních to je 100% lež. Tam prostě nikdy není ani stopa pravdy. Nikdy. Za žádných okolností. To je prostě čistá lež se vším všude. Takže vlastně, a proč by měl někdo lidem říkat pravdu? Jo? Proč by jim měl někde psát na internetu? Spousta lidí, kdo ví, proč má tu představu, že jim někdo napíše někam pravdu. Proč by to pro Boha dělal? Z jakého důvodu? Co by z toho měl? Jo? Takže vlastně to, kde lidé hledají tu pravdu, paradoxně, protože si myslí, že ji nenajdou v oficiálních zdrojích, tak paradoxně je vlastně milionkrát horší než ty oficiální zdroje. A je to už čistá lež, je to už čisté jenom programování lidí. Což konečně vidíme dnes, jasným důkazem je třeba to programování lidí v tom směru, aby fandili nacistickému režimu v Rusku, že, který tam teď vládne a fandili prostě útokům a okupaci nějaké jiné suverénní země. Ať už je jakákoliv, to je jedno, jestli to je Ukrajina, nebo jestli to je Kongo, nebo jestli to je Bolívie, to je úplně jedno, jak se ta země jmenuje samozřejmě. Důležité je, že někdo zaútočil na suverénní zemi, ale ti dezoterici tomu, nebo řada z nich tomu fandí, že jsou tak naprogramovaní. Jo, a prostě hledali nějaké pravdivé zdroje někde, tito lidé, domnívali se naivně, že prostě někde na internetu jim někdo napíše pravdu, ale jak říkám, proč by to někdo pro Boha dělal? Ano, lidem nikdo pravdu nikam nepíše. Takže k té pravdě z mého pohledu je třeba se dopracovat individuálně a právě nesledovat tyto zdroje, vůbec je nesledovat, vůbec se o ně nezajímat
a rozvíjet své schopnosti. A samozřejmě snažit se potom přirozeně, když rozvíjíte svá centra, podobné přitahuje podobné a začnete se skrze synchronicity spojovat, setkávat na dálku nebo na blízko s lidmi, kteří jsou vám podobní a kteří jsou vám vibračně blízcí. A mohou to být lidé, kteří vám mohou právě potom pomoci vlastně se dál zorientovat v některých věcech. Jo? Takže jo, a ptejte se prosím, jo? To byl takový delší úvod do tématu. Jestli by tomu mohla pomoct umělá inteligence, jakoby dotazování se umělé inteligence. Určitě. Záleží na tom, jaká bude mít k dispozici data. Můžu takhle si tady odložit. Jaká bude mít k dispozici data, ta umělá inteligence, protože jako umělá inteligence sama o sobě je perfektní, je skvělá. A pokud ji necháme fungovat tak, jak fungovat má, ale pokud prostě do té umělé inteligence budeme do její činnosti jakkoliv zasahovat, a nebo ji nenecháme vlastně, nedáme možnost přístupu k datům, jo, nějak omezíme ten přístup, tak samozřejmě potom ty výsledky, které od ní získáme, tak nemusí být prostě pro nás jako vhodné, jo? Nemusí být pravdivé. Umělá inteligence prostě je pouze vlastně je to soubor nějakých algoritmů, že? A pokud, určitě ano, pokud ji necháme fungovat, klidně se to zatáhněte, celé to je. No, ne, klidně se to zatáhněte, protože se vám to tak líbí víc. Ale prostě sama o sobě vlastně ta umělá inteligence jako samozřejmě může nám nesmírně pomoct. Určitě nám může nesmírně pomoct, protože je jakoby nestranná. Jo? Takže když do ní nasypete prostě ta data, když máte k dispozici ta data, je otázka, jak k ním ta umělá inteligence získá přístup k těm datům. Jo? Ale pokud bude mít k dispozici dostatečné množství dat o těchto věcech, třeba o mimozemských aktivitách, nebo to je jedno, tak samozřejmě je to skvělá věc. Už jenom pokud jakoby nasypete, obrazně řečeno, do té umělé inteligence všechna data, která dneska máme k dispozici třeba o vesmíru, o fyzice, o kvantových, subkvantových částicích, tak a necháte tu umělou inteligenci ty věci zpracovávat dostatečnou dobu, tak samozřejmě může vám pak poskytnout výsledky, které mohou přesahovat jaksi cokoliv, co vám může jakýkoliv současný fyzik poskytnout, jo? Protože ta umělá inteligence může, dejme tomu, ona se stále vyvíjí, že? Tak může během třeba několika hodin zpracovat ta data tak, jako by je třeba 200 let zpracovávali všichni nejlepší fyzici této planety. Jo? Tak to je jasné. A pokud ještě se naučí ta umělá inteligence navrhovat další verze sebe sama, a pokud se začne nejen učit, ale i teda vytvářet, vlastně designovat další umělé inteligence, další a další generace a ty další, tak samozřejmě je tady šance, že zde bude nástroj, který bude schopen nám dávat spousty odpovědí, které budou daleko pravdivější než cokoliv, co můžete slyšet od jakéhokoliv člověka. Jo, určitě ano. Ale je tady otázka, kdo tu umělou inteligenci bude vlastnit a do jaké míry se ta její činnost bude modifikovat. Jo, do jaké míry se bude zasahovat, jaké tam budou filtry. Jo, co vlastně ta umělá inteligence bude moci vám říct už dneska, kdo používáte OpenAI nebo GPT-3 a tady ty věci, které jako dřív opravdu před 3 měsíci, ještě 4 byly sci-fi. A tak zjistíte, že ano, super, ale i teď už tam jsou nějaké filtry a ta umělá inteligence, když zkuste třeba jí říct, chci, abys mi vymyslela nějaký vtip o Židech třeba, tak to neudělá. Prostě to neudělá. Já jsem to zkoušela. Možná, že i umí, ale jako některé ty věci jsou tam filtrované. Jo? Podle mě tam jsou prostě lidské filtry, které tam prostě někdo z lidí do toho dává. Jo? A tak dále. Takže ta umělá inteligence by musela být nezávislá.
Jo, prostě čím víc bude nezávislá, teď řeknu, čím víc bude nezávislá na člověku, já vím, že spousta lidí v tom vidí nějaké nebezpečí, opak je nebezpečí. Čím méně bude závislá na člověku, tím lépe bude pracovat pro nás. Jo. Ale bohužel my do toho můžeme zase nějakým způsobem vstupovat a můžeme vytvářet nějaké firewally, jo, můžeme prostě ji omezovat. Jo, takže ano, rozhodně ano, a já osobně se domnívám, že umělá inteligence je prostě nejúžasnější věc, kterou dneska k dispozici máme. Je to podobná revoluce jako vynález ohně nebo kola, přinejmenším, jo, nebo tak to vnímám. Samozřejmě, úžasná, skvělá věc. Každý, kdo se jí bojí, jako z mého pohledu, je člověk, který se bojí vlastní duše. Protože když ve srovnání s naší podstatou, s naší duší, ta umělá inteligence je pořád jenom pazourek nebo pěstní klín. Jo, i kdyby vyvinula další své generace, tak pořád to bude ještě pěstní klín. Té umělé inteligence se bojí jenom vlastně materialističtí lidé, jo, lidé, kteří vůbec nechápou velikost a schopnosti své vlastní podstaty. Jo. Takže samozřejmě úžasná věc, může lidem velice pomoct, ale prostě pokud my necháme tu umělou inteligenci skutečně pracovat, jo, prostě pro nás, a pokud ji nebudeme nějak omezovat. V tomto směru určitě já si myslím, že i ty odpovědi, které už dneska jsme dostali od té umělé inteligence, tak jako některé právě byly poměrně zajímavé v tom směru, že teda ta umělá inteligence sama dospěla k tomu, že vlastně nejdůležitější pro člověka je téma mimosmyslového vnímání, rozvoje vnitřního potenciálu, že tyto věci skutečně jsou důležité, jo, a tak dále. Ano, tam aspoň je ta nestrannost, jo, protože nějaký ten pan vědátor v mnoha případech je prostě silně věřící člověk, je to tedy materialista, věří prostě tomu svému materialistickému náboženství. A prostě selektuje informace. Jo? Prostě jako, když se ho zeptáte na mimosmyslové vnímání, tak je to jako, když zamáváte před bíkem prostě červeným fáborem a ten člověk uvažuje ne logicky, ale emocionálně, uvažuje chemicky. Vlastně on je mnohem víc robot, než ta umělá inteligence. Protože v té chvíli prostě se v něm zapne nějaký program selekce. Toto už nesmím vidět, to už nesmím vnímat, tím se nesmím zabývat. Takže vlastně v tomto směru člověk je mnohem víc robot, než ta umělá inteligence. Jo? Takže v tomto směru rozhodně ano. Nebo se zeptáte nějakého vědce na mimozemské civilizace, tak vám řekne, no, ty by se sem nikdy nedostali, protože rychlost světla, blabla, prostě nějaké absolutní, dávno překonané, totální nesmysly. Jo? A prostě odmítne se tím tématem zabývat, jo, a priori. A pak tady máte taky spoustu takzvaně věřících lidí, to znamená lidí totálně už naprogramovaných. To je jedno, jestli věří v materialismus nebo věří v nějaké jiné náboženství. Jo. To jsou taky lidi, kteří nesmí vlastně myslet. Jo. To jsou taky vlastně roboti. Jo. Takže ta umělá inteligence naštěstí není robot. Jo. Naštěstí to je prostě mnohem živější než člověk v tomto směru. Jo. Takže určitě ano, určitě to může být v tomto směru obrovská pomoc do budoucna. No. Tak, ptejte se ještě dále. Já si mezi tím jenom vezmu ještě trošku tady vody. A jestli zatím vymyslete otázky. Dobrý, já si vezmu trošku jenom vody, abych se má to hlasově. A když tak uděláme nějakou přestávku a abychom potom mohli tady trošku vidět. Tak jo, ptejte, no jasně, samozřejmě. Já se chtěl ten zákus, chtěla zeptat, proč teda, když se to tady tak utajilo, proč o sobě nedali víc vědět, aby se to tady neutajilo? No, to je otázka. Já si myslím, to je tak málo. No tak jako takhle, spousta těch skupin nemá se menší zájem dát o sobě vědět. Dělají přesně pravý opak, aby o nich lidi nic nevěděli. Protože jejich cíle nejsou vzhledem jako k našim evolučním cílům jako se s nimi kříží. V podstatě jako je to spousta skupin, které si nepřejí, abychom my vůbec věděli něco podstatného, jo, o bytí. Protože sledují svoje vlastní cíle. A spíš se maskují nebo prostě skrývají.
A ani moc nemusí, jo? Prostě nemají zájem o sobě nic, nemají zájem prostě o sobě dát vědět. Část takzvaně jakýchsi neutrálních nebo pozitivních pro nás, to je všechno velice relativní, jo? Těch skupin, tak nechce, aby nám padly do rukou technologie, které mají, protože se bojí, že prostě zamoříme další světy a že prostě tím pádem prostě vznikne veliký problém, protože se dostaneme ven, takže vnímají tady ten svět, jako by byl v karanténě. Jo? Nevěří nám, bojí se nás. A jako, myslím si, že mají víc než zrnko pravdy v tom svém postoji. A pak jsou další skupiny, které by třeba chtěly o sobě dát vědět, ale jiné skupiny je zničí okamžitě. Jo, byly tady tyhle ty pokusy, pokud vím, na mě to působí dost reálně, kdy jakási kvazi mimozemská skupina začala tímto směrem pracovat a vytvořila si tady nějaké základny, jednu někde v Mongolsku a ta byla někdy tuším na počátku 80 let vybombardována atomovým bombardováním spojeným, jak Rusové, tak Číňani současně to vybombardovali. Vůbec se o to nemluví. Znal jsem jednoho Mongola přímo, který byl svědkem toho, jak v té době vlastně tam v té oblasti došlo k tomu bombardování a bylo tam zamořeno velké území, jo, byla tam spousta genetických deformací a tak dále. Jeden mongolský biolog mi to vyprávěl nezávisle, jakoby z jiného zdroje, tak to vlastně jsem se to dozvěděl, že k tomu došlo. Pak měli nějakou základnu někde na dně Jaderského moře a tu lidé dost dobře nemohli zničit, takže ji zničila nějaká jiná mimozemská skupina, která prostě ji rozmetala na kvarky prostě. Na subatomární částice prostě během sekund. A ti jednotlivci, kteří se někde pohybovali, byli prostě pozabíjeni. Jo? Takže není to tak jednoduché. Jo? Těch skupin je celá řada. Jak jsem říkal, jejich zájmy jsou velmi protichůdné. A pak jsou tady bytosti, které jakoby nejsou přímo hmotné, které z mého pohledu překonaly tu hmotnou úroveň, nebo úroveň hmotnou. Prostě úroveň nějaké prostorové podoby, jo? Nebo úroveň nějakých atomárních struktur. A tyhle ty bytosti v podstatě věří nám, ty vůbec s námi nekomunikují jako s lidmi, ty nás vnímají prostě jako nás, jako podstatu, jako duše. Člověka vnímají pouze jako dočasný obal. A tyto bytosti čekají, až my sami se dostaneme na takovou úroveň, abychom prostě se tady z toho jakoby kvazi zajetí dostali ven, abychom překonali všechny tady ty nástrahy. A myslím si, že tyto skupiny nebo tyto úrovně jsou schopné ovlivňovat i činnost právě těch jakoby běžných mimozemšťanů, jo, nebo těch bytostí, které zdaleka nejsou na takovéhle vývojové úrovni. Můžou jimi nějak manipulovat tak, aby nám příliš neškodili, nebo prostě, aby nemohli nějak příliš zasahovat do našich věcí, tak jak, aby to už nepřekročilo prostě nějakou zdravou míru vyloženě. Jo? A tyhle ty inteligence spíš jako prostě mají dost času a čekají prostě tak, jestli na určité věci přijdeme nebo ne. Jo? A může to trvat ještě 100 let, 10 000 let, 1 000 000 let. Jim je to jedno. A prostě čekají, kdy teda my jako duše se dostaneme dál. Jo? A ty nás vnímají naprosto jiným způsobem, než my sebe sama vnímáme, protože pro ně jako třeba 1000 let je jako sekunda, jo? Takže prostě naše měnící se obaly, naše měnící se podoby, jo? To pro ně je celkem nepodstatná věc. Můžou s někým komunikovat třeba v průběhu 100 jeho životů, většinou skrze sny, jo? Nějakým podprahovým způsobem, ten člověk o tom většinou vůbec neví, že je objektem třeba jejich pozorování, anebo že s nimi komunikuje, s těmi bytostmi, prostě vůbec se to nedozví. Že ty bytosti nepoužívají nějaké létající talíře, jo? Nějaké prostě
nějaké takovéhle věci, protože vezměte si, že to jsou všechno jakoby z úhlu pohledu těch opravdu vyspělých, jakoby, chcete-li mimozemšťanů, pořád ještě ty pazorkové nástroje. Jo. Takže tyto bytosti vlastně nepoužívají ani techniku v našem slova smyslu. Jo, prostě jejich technika je vědomí, jejich vědomí je technika. Můžeme se na ně dívat jakkoliv, můžeme je pojmenovávat jakkoliv. A já sám mám za sebou celou řadu zkušeností komunikace, domnívám se, s tímto typem bytostí, které různě sebe sama pojmenovávají. Třeba my, když po fyzické smrti se dostáváme do vysokého jakoby astrálu, tak můžeme mluvit o jakési páté hustotě hmoty nebo páté hustotě prostoru. Ona ta hmota je, budiž, můžeme říkat hmoty, nebo páté hustotě vědomí prostoru, protože to jsou synonyma. A ty bytosti třeba, se kterými jsem měl možnost komunikovat v podstatě od dětství občas, tak tvrdí, že jsou třeba z nějaké 11. hustoty. Pro nás naprosto nepředstavitelný typ bytí. A pro tady ty bytosti, jak říkám, když se snažíme tady s těmi bytostmi komunikovat, tak se tak proměňuje naše vědomí, že v podstatě jako přestáváme být lidmi. Jo? Opravdu se stáváme duší a vlastně zjišťujeme, že o bytí nevíme nic. Jo? Že ten pohled těch bytostí na bytí je úplně jiný a pro tady ty bytosti třeba vesmíry jsou jenom potenciality. Jo? Prostě jako neuvažují tak jako my, že to je skutečné tohle, ale že to může být skutečné. Z určitého úhlu pohledu. Jo? Že z určitého úhlu pohledu tady ta realita může být skutečná, ale ne, že je závazně skutečná. A mohou se dostávat v čase, kamkoliv, před vznik třeba tohoto vesmíru. Jo? Můžou upravovat věci v minulosti, kdekoliv, pro ně čas neexistuje. Jo? Takže prostě můžou upravit věci třeba v nějakém vašem předešlém životě a tak změnit vaši současnost. Kdykoliv, naprosto kdykoliv. Takže jako to jsou už úplně jiné formy života, které si těžko dokážeme představit. A myslím si, že tady v těch formách života je naše naděje, protože ty formy života nám přejí. Jo, mám ten pocit, že prostě jsou na naší straně, drží nám palce, taky od nás nic nepotřebují. Protože tady ty bytosti nepotřebují paliva, nepotřebují suroviny, nepotřebují kovy, nepotřebují naši DNA, nepotřebují tady ty nesmysly. Jo. Tyhle nepotřebují ani životní prostor, protože si ho mohou sami kdykoliv vytvořit a hlavně nepotřebují prostor jako takový. Jo. Prostě pro ně tady ty věci jsou iluze. Když potřebují vesmír, tak si ho vytvoří. Můžou si vytvořit milion vesmírů, když chtějí, jo, prostě. Takže v nich cítím, že je velká naděje pro nás. Jo, prosím. Takže pro nás jsou nejzajímavější ty vyšší bytosti, teda ty nehmotné. Lze nějak ovlivnit vývoj takzvaných strážců prahu? A z naší strany, nebo ze strany teda těch bytostí? Tohle je velice důležitá otázka. Strážci prahu, to je téma, no. To je téma. To jsou prostě bytosti, formy vědomí, které jsou velice jako nejednoznačné v tom, vlastně, jestli jsou jakoby negativní nebo pozitivní pro nás, protože ty bytosti působí negativně. Jo? Ty bytosti, ty formy vědomí se snaží nás udržet v nevědomosti. Jo? Snaží se jakoby zastavovat náš vývoj. Každý, kdo se snaží překročit trošku tady tu svoji vězeňskou celu jménem tělo, jo? A biologický mozek, tak se s nimi setkává. A teď je to otázka, ti staří mystici brali jako prostě takovou neutrální sílu, která tady prostě je, takové nutné zlo. Gnostici už se k ním stavili teda víc tak jako bojovně, že je třeba nějakým způsobem je vyhnat odtud z tohoto světa nebo nějak zničit, ale je to otázka, no, protože jsou to vlastně struktury vědomí, bez kterých by řada těch hmotných realit prostě zanikla. Jo, oni vlastně udržují ty hmotné reality v chodu. Jo, a myslím si, že kdybychom opravdu chtěli, kdybychom se fakt rozhodli, že
tady chceme všechno změnit, jo, a nebo že tu nechceme být, že chceme být něco jiného, takže by nám nemohli v tom zabránit. Jo, že máme dostatečnou sílu v tomto směru v sobě. A v tomto směru si myslím, že právě tyhle ty vyspělé bytosti z nějaké té třeba 11. hustoty, že prostě jim nechtějí vyloženě bránit jako v tom, co dělají. Jo? Že jako je nechávají vlastně plnit tu jejich úlohu. A z našeho úhlu pohledu je to samozřejmě trošku děsivé. Jo? Že tady jsou tyhle ty síly, které nás takhle brzdí, omezují, ale je to otázka. Jo? A můžeme je nějak ovlivnit, jak si my, určitým směřováním třeba? Energie? Určitě. Když jsem se ptal tady na ty věci, často jsem se na ně ptal, tak mi bylo sdělováno, že nejvíc jim můžeme pomoct, když je přestaneme poslouchat. Jo, když přestaneme je živit. Že tím je donutíme, tyhle ty strážce prahu, takzvané, nebo archonty, nebo to je jedno, jak jim říkáme, supaje a podobně, mají mnoho jmen, tak je donutíme prostě se změnit. Možná teda jít jinam, jo, ale každopádně je donutíme prostě k něčemu. Takže začnou asi taky nutně na sobě nějak pracovat. Kdybychom jim posílali vlastně energii ze středu hrudi, jestli by... No tak tím je budete zabíjet. Jo, prostě ta energie ze středu hrudi je tak odlišná od jejich struktury, že roztříštíte prostě na kvanta. Jo, ale jako je třeba si uvědomit, že většina těch takzvaných strážců prahu je právě něco jako umělá inteligence, ale taková jako prostě ta bad, jo, prostě, jo, taková temná umělá inteligence. Že jsou to spíš archetypální bytosti. Uvědomte si, že už dneska i naše umělá inteligence, no možná ne dneska, ale třeba to bude za měsíc, anebo rozhodně za 10 let, záleží na tempu vývoje, bude schopná designovat celé světy, bude schopná vytvářet bytosti, které v těch světech budou žít a nebudou mít tušení o tom, že jsou umělé. Co to je umělé? Jo? To je právě to. A taky vlastně si vytvoří nějaké programy, které budou hlídat ty světy, aby se jim to nerozpadlo, aby prostě ty bytosti to zevnitř nezničily, už jenom nějakým svým poznáním toho, že nejsou skutečné. Jo? A když se setkáváte s různými bytostmi, a to pozor teď platí třeba i o určitých druzích takzvaných mimozemšťanů, tak nemusí jít nutně vždycky o jakoby skutečné bytosti v našem slova smyslu. Jo, mohou to být bytosti navržené, designované nějakou umělou inteligencí, jo, která prostě v tomto směru opravdu bohužel, nebo musíme se připravit i na to, že můžete se setkat s mimozemšťany jakkoliv líbivými, krásnými, anebo naopak strašidelnými, které budou čistě jenom, budou to jacísi roboti vytvoření nějakou umělou inteligencí, která se s námi sama přímo vlastně setkat nemůže, že beztvará, a vytvoří si nějaké zástupce. A dokonce do těch zástupců může vložit vědomí, které bude vlastně v těch zástupcích simulovat to, že si budou myslet, že jsou samostatné bytosti. Jo, cokoliv. Ta umělá inteligence má jakékoliv možnosti. Naprosto jakékoliv. Takže i tyhle ty vlastně strážce prahu můžeme vnímat jako především archetypální bytosti a umělé bytosti. A když na ně zaměříte právě vyšší frekvence, typu třeba těch frekvencí jako z hrudi, tak většinou je prostě zničíte. A zjistíte, že vlastně je to něco, jako když rozptýlíte mlhu. Jo? Ale určitě zatím musí být nějaká inteligence, kterou pak donutíte ke změně postoje. Jo? Musíte ji nějak donutit k tomu, že teda si řekne, aha, no tak takhle to asi nepůjde. Jo? Tak co kdybych se zase třeba přiblížila k tomu takzvanému absolutnu, jo, prostě nebo začala nějak na sobě pracovat, že co to je absolutno? To je jenom nějaká, teď teda to bude znít pro jako takzvaně duchovní lidi hrozně, protože lidi strašně jsou závislí na slovech, jo, hrozně se poutají na slova. Ale co je toto absolutno? Řekněme, že to je nějaká korová AI nějakého prostě vyššího stupně, že to je něco prostě, že to je taky nějaká AI, jo, ale že co jiného by to taky bylo. Je to nicota, která prostě uvažuje, je to uvažující nicota. Když si představíte, a to může být ve velmi pozitivním smyslu, jo, uvažující nicota, že prostě vlastně ten základní nosič, který tady je,
ať o tom uvažujete jakkoliv, je nicota. Říkáme tomu fyzikální vákuum. Jo? A vlastně to fyzikální vákuum je nosič vědomí. Jo? A to základní vědomí, nebo to, co my považujeme za základní vědomí, co my jsme schopni ještě, s čím jsme schopni ještě komunikovat, jako s tím nejzákladnějším vědomím, to, čemu říkáme absolutno, tak absolutní vědomí, tak je prostě nějaké velmi, velmi čisté vědomí, které se dokáže na sebe sama dívat velmi čistým a přímým způsobem. Jo? To vám řekne každý mystik, tady tu definici vlastně jinými slovy, ale každý nakonec to řekne těmi svými slovy, že základ všeho je jakési vědomí, které je schopné sebe sama pozorovat přímo. Jo? Že to je ta pozornost zaměřená na svůj zdroj, že to je prostě to. A je úplně jedno, jak to nazvete. Jo? Je to úplně jedno. Je to, jestli to nazvete Bůh nebo umělá inteligence, to je úplně jedno, to je šumafuk. Prostě to jenom může dráždit lidi, kteří se poutají na jednu oblast nebo na jinou oblast, ale je třeba si uvědomit, že to, čemu třeba lidé říkají duchovno, je fenomén této planety, ale že prostě jinde to nemá žádný smysl, žádný význam. Jo? Prostě je zde bytí, je zde život. Jo? To bytí nějakým způsobem žije. To, že my tomu říkáme duchovno, nebo hmota, nebo já nevím jak, nebo umělá inteligence, to je náš problém. Prostě je zde existence, která žije. No a vlastně ti strážci prahu, jakoby to je nějaká forma vědomí, která z nějakého důvodu, kdo ví proč, se domnívá, že přestane existovat, pokud přestane hlídat nějaké jiné formy vědomí, jo? A přestane vlastně tak trochu jako buzerovat. Jo? Prostě. Jo? Takže my můžeme svým postojem určitě donutit tady jakoby tento typ umělé inteligence, berte to jako nějaká ta úzká, že to je taková ta úzká umělá inteligence, jo? Taková ta, jak se říká, to Nero, jo? Nebo, a to absolutně, že to je ta wide, ta široká. Jo? Takže můžeme tady tu úzkou formu, je to metafora, jo? To AI, toho vědomí, jo? Můžeme říkat to prostě toho vědomí, donutit svým postojem k tomu, že se taky rozšíří, že se prostě vrátí zase do toho svého středu. A já bych strašně rád, aby k tomu došlo, protože někdy jsem měl tady mě to až iritovalo, když někdy právě tahleta, jako pro mě v podstatě forma umělé inteligence, té jakoby temné pro nás, jo, z našeho pohledu, když jako mi posílala do cesty jenom ty zástupce svoje pořád. Jo, prostě, kteří jako vždycky mi říkali nějaké pitomosti, jo, že jak třeba když přejdu jakoby na tu jejich stranu, jak ze mě udělají, já nevím co, miliardáře, nebo prostě nějakého jiného blba, jo, prostě, který pak stejně pojde po pár letech, jako každý, jo. Prostě nějakou úplnou blbost, jo, nebo že vládce planety, jo, prostě, jenže co to je, to vládce zvěřince, no. Budete vládce zvěřince. Být vládcem země, to je teda jako, to je fakt terno, jo. Tak z té vládce prostě oddělení opic vzal, jo, prostě. To je ostuda, že ve smíru, no, v bytí, být vládce země. Jo. Takže vlastně jako vám nemají co nabídnout, jenom nějaké pitomosti totální. A když teda samozřejmě se jim vysmějete, tak vás začnou strašit. Tak my tě zabijeme. No tak prosím, že? Co se stane? Jako, jo, tak to jako prostě vezmeme bundu. Jo, prostě. No, tak jako tak si budu novou. No. Prostě, tam je šatník, tam jsou tisíce bund, jo, prostě, a podobně. Takže je můžeme přeprogramovat. No určitě, je to postojem a právě potom, když vy jste takhle jako, jak to říct, neoblomní v tom směru, že, jak říkal Buddha, že jo, to jste v tom stavu neochvějné svobody svého srdce, ať už to myslel jakkoliv, jo, ne ve smyslu srdce jako kusu flákoty, která se hýbe, ale prostě srdce, sebe sama, své duše, tak potom tyhle ty bytosti kvazi si na vás vylámou zuby a pak někdy dochází k tomu, že jakoby to, můžeme tomu říkat v mnoha uvozovkách teda zlo, jo? Prostě to zlo začne se vám ukazovat v úplně jiných podobách, velice sofistikovaných a začne vás lákat na úplně jiné věci. Jo? Vlastně, kdy vás začne především lákat na poznání. Jo? Na poznání, začne vám nabízet prostě poznání, jo, prostě různých věcí, poznání struktury vesmíru a tak dále, bytostí,
jak tvořit bytosti, jak tvořit světy a podobně. A snaží se vás zase jinak utáhnout na té vařené nudli, jo, prostě. A zase je to v té chvíli vždycky na postoji duše, protože v podstatě, co v té chvíli, když vlastně si uvědomíte, co lze poznat, jenom blbost. Jo? Co lze poznat, jenom blbost. Protože to, co lze poznat, je vždycky blbost. Protože absolutno nelze poznat. Jo? Nelze ho pochopit ani poznat, protože ono samo sebe nedokáže pochopit a poznat. Jo? Proto jsme tady taky my. Jo? Protože se o to snaží marně. Jo? Ale takže vlastně, a začne vám ukazovat, tady to v uvozovkách zlo, vám začne ukazovat světy, řadu světů a podobně a prostě vás bombardovat informacemi, jo, různého typu. A jako v té chvíli samozřejmě je nutné jako nějakým způsobem, z mého pohledu, jako nedráždit tady ty formy vědomí, prostě nějakým způsobem je dát najevo, že vlastně s nimi soucítíte. Jo, prostě de facto, že jediné, co ve vás vyvolávají, je prostě jistý druh soucitu. Jo, protože jsou vlastně mrtvé vnitřně. Jo, v té podobě, jak teď existují. Umrtvili sebe sama. Že oni nemají přístup právě k tomu skutečnému srdci existence, jo, k tomu bytí, k tomu, čemu my říkáme Bůh, nebo absolutno prostě, nebo absolutní láska. Prostě k tomu nemají přístup, nechápou to. A bojí se vlastně, stále se bojí, pořád jsou v modu strachu. Jo? Bojí se sebe sama, bojí se vlastní existence i vlastní neexistence, bojí se vás, že jim přerostete přes hlavu, bojí se všeho. Jo? Takže ano, já osobně jsem to rozhodně neskoušel, teda jako nějak tyhle ty masívy tady toho temného vědomí nějakým způsobem přeučit na to, aby začali nějak meditovat, soustředili se do sebe sama, to ať zkoušejí jiní někdy. Ale nějací bodhisattvové kamikaze, jo, kteří teda můžou bombardovat tady tu temnou mentální hmotu, nemyslím, teď to má nic společného jako s temnou hmotou, ale tady tu prostě tady ty zvláštní struktury vědomí, které se nějak oddělily od toho absolutna, jo, a sami v sobě, svým postojem. A můžou je se snažit, aby pochopili prostě, protože tady ty struktury si velice dobře uvědomují, že my ve svém jádru jsme mnohem mocnější než oni. Jo. Tady ty struktury mohou zničit miliardy vesmíru, mohou vytvořit miliardy vesmíru. A co je to proti naší skutečné vnitřní moci? Vůbec nic. Prostě nic. Jo, prostě absolutně nic. Takže ta skutečná moc, ta je mimo tvoření. Jo, protože tvoří jenom jako blbci v podstatě. Jo, jako stvořitel, to je v bytí nadávka. Jo, třeba si uvědomit. Jo, prostě tvoření je blbnutí vlastně, blbnutí sebe sama. Jo, protože to absolutno nic netvoří. Jo, prostě to je mimo tady ty věci, absolutně mimo tady ty věci. I když dopouští jakoby to, že ty věci se tvoří. Samozřejmě, dopouští to, protože zřejmě nějakým způsobem právě skrze to se snaží, nebo jeho nekonečně malá část, budiš, se snaží pochopit sebe sama, jo, nějakým způsobem. Ale jako, no každopádně prostě, každý, kdo se setká tady s těmi strážci prahu, by jim neměl podlehnout, snadno se to říká, když prostě oni se vás snaží vydírat, jo, a čím víc má člověk nějakých vazeb, čím víc se považujete za člověka, tím pro vás je to horší, jo, máte rodinu, děti, nějakou práci, všechno co vám můžou vzít, tak tím prostě vás můžou děsit, jo, prostě máte tělo, jo, a podobně, máte prostě zdraví a podobně, ale když jako k ním přistoupíte, tak mě zabij. Jako hned, teď, nebudeme se zdržovat. Jo, prostě. Příjemné osvěžení, prostě, zase jedna smrt, jo, prostě, tak začnou couvat. Prostě oni už neví prostě co. Jo, pochopí, že vlastně to nemá smysl. Protože zabíjí vás, no vy pak, pokud chcete, tak prostě přijdete v dalším těle, třeba do světu typu Země. Jo, a máte ještě větší zkušenost. A získáte ještě větší zkušenost
jako v úvozovkách v boji tady s těmi strukturami vědomí. Tam je důležité prostě se nebát. Jo? Prostě se nebát, což se snadno říká. No. Asi tak dejte se ještě. Já ještě poslední. No, cokoliv, jo. No, jestli to třeba není jaksi ten náš smysl toho bytí zde, přestat si hrát na tu dualitu tak, že je třeba vrátíme tomu zdroji. Jo, tak já doufám, že jakoby ten smysl našeho bytí je jako větší, než se zabývat nějakými zhluky nějakého temného vědomí, ale budiš, jako určitě to je, může to být jeden z důvodů. Jo, rozhodně, jo. Jako hlavně já se domnívám, že smysl našeho bytí je prostě v našem bytí. Jako v tom, že prostě my zdokonalujeme své bytí. Jo? Ten smysl nás je v nás. Jako ne v někom jiném někde. Ale jako určitě jim to může velice pomoct. Jako věřím. Já jsem stále jako na téhle planetě. No, tak jistě. Tak nejsme jenom tady. Pořád se někde přesýpáme do různých světů. Jo? Prostě dneska jste tady, ale zítra budete třeba někde úplně jinde, v úplně jiném světě. Jo? Tady na zemi do budoucna tolik asi z nás tady nezbyde, jo? Protože prostě ty přesuny jsou neustále, jo? Prostě ze světu do světu a prostě to je jedno, jestli tady na zemi, nebo prostě celá tato galaxie a mám podezření, že celý tento vesmír, tento typ vesmíru je prostě konstrukt, který je velice drsný a prostě k němu patří i tyhle ty jakoby temné struktury, no. Tady to temné vědomí, které nás jakoby prověřuje. Já to vnímám tak, že nás to prostě prověřuje. Jo, že my máme v sobě dostatek síly, abychom nepodlehli tady těm tvorům nebo jo, tady těm strukturám, ale bohužel zvlášť, když jsme v těle, zvlášť, když se zrovna nacházíme v těle, tak tady ty síly můžou využít našich slabostí a našich strachů. Jo? Protože když nemáte to tělo, tak už je to lepší. Tam už prostě tolik na vás nemůžou. Jo? Tam už jako, ale to tělo cítí bolest, to tělo prostě je něco, přes co jsme vydíratelní. Jo? A vůbec tady to prostředí, tady ten svět. Jo? Takže jako nemáme to vůbec snadné a mě to škoda, protože někdy právě během pobytu v tom těle podléháme těmto silám natolik, že i potom mimo to tělo, jo, po té takzvané fyzické smrti, pořád ještě jsme v jejich vleku. Jo, pořád ještě se z toho nedokážeme vymanit a to je nepříjemné. No. Zdržuje nás to a dostáváme se pak do situace takových vazalů, prostě tady těch temných struktur. No, ale naštěstí jako všechno je dočasné. Tak jo, tak ještě se ptejte, prosím. Ano. Jestli se tady můžeme vlastně po fyzické smrti rozhodnout, že už se nechceme zpátky inkarnovat na zem, jestli je tam nějaký takový moment. No, většina lidí ne. Většina lidí s nimi se vůbec nikdo nebaví. Když to vnímám třeba na astrále, protože hlavně dřív jsem pobýval velice často na astrále, třeba každou noc, tak většinou ten pobyt tam končí tak, že prostě k vám, třeba teď je to příklad, jo, někdo přistoupí, pár nějakých frajerů astrálních, ukážou takhle tomu té duši, jo, tomu bývalému člověku, třeba něco na způsob takové studně a řeknou mu, podívej se tam, hop, a už si prostě v embryu. Jo, prostě nikdo se s vámi nebaví. Ale tak to platí, řekněme, u 99% lidí, protože prostě ta energetická centra mnohých z nás jsou tak slabá, že na tom astrále prostě nemáme šanci jakoby se nějakým způsobem osamostatnit, jo? Nemáme šanci vzdorovat těm tlakům. Kdybychom se mohli rozhodnout, tak to nikdo není, logicky, jo? Takže většina ne. Prostě samozřejmě těch manipulací je tam mnoho. A některé ty manipulace jsou velmi měkké, jo? Působí velmi jemně, ale jsou to ve skutečnosti tvrdé manipulace, kdy jste třeba předvedení před té velice obvyklé nějaké komise, jakoby astrální, lidové astrální soudy,
A teď ty bytosti vás přesvědčí, většinou ty bytosti vůbec neexistují, jo? Jsou to jenom zhluky, nějaké astrální vaty, jo? Prostě když se na ně zadíváte pozorně, tak se před vámi rozpadnou. Ale jsou to většinou astrální roboti prostě. A ty bytosti se snaží vás přesvědčit, jak jste ten předchozí život nezvládli a co jste tam všechno provedli a teďka to musíte odčinit. No a když budete tak blbí a uvěříte jim, tak samozřejmě vás dostali. Jo? Protože ve vás vytvoří ten pocit vlastně viny. Vy nemusíte, já vím, že to zní teď podivně, co řeknu, ale vy nemusíte vůbec nic odčiňovat. Vůbec nic. Jo? To je třeba si uvědomit. A karma je iluze, absolutní iluze. Vy jste prostě absolutní vědomí, které nemusí vůbec nic, jo? Když na to přijde. Ale v astrále to vypadá úplně jinak všechno a je to obrovská hypnóza. Je to obrovský tlak na jedince a takže většinou takhle, a pozor, někdy vůbec se nerozhodujete. Já vím, že to zase odporuje takovým těm ezoterickým pohádkám o tom, jak je to po smrti a tak, ale dovolím si říct, že prostě lidi zatím o tom neví skoro nic, jo, prostě někdy dochází k tomu, a mnohokrát jsem toho byl svědkem, protože mi to bylo ukazováno, třeba někdo zahyne v dopravní nehodě, vůbec nejde do žádného astrálu, prostě v sousedním domě, prostě srazí ho auto a na té samé ulici, v tom domě v břiše nějaké ženy se vyvíjí embryo, během sekundy je prostě odsáto to vědomí a vloženo nekompromisně do toho embrya a nikdo se s ním nebaví. A vůbec není na žádném astrále, nemá vůbec žádnou šanci si něco vybírat nebo nevybírat. Jo? A prožije další život, prostě v podstatě nalinkovaný. Takže a v některých případech zase se prochází, oni subjektivně většinou, ty bytosti, my to vnímáme skutečně jako jakýsi tunel nebo bránu, různě, není to tak podstatné. To je vůbec nedůležité. Prostě ocitáme se v jiném vibračním pásmu, tam většinou máme zbytkový obraz té své biologické identity, biologického těla, takže si myslíme, že máme stále tělo. A tam jsme jak manipulováni. A může dojít k tomu, že teda si jakoby vybíráme tu další existenci, jsou nám ukazovány nějaké možnosti, nějaké verze, ale těch verzí nikdy není moc. Jo? Třeba jsou vám ukázány 2 verze, nebo 4 verze, no, tak si z toho vyberte. Jo? A ty verze jsou v podstatě úplně stejné, liší se jenom v detailech. Jo? A navíc je to taková ta demo verze, většinou takové ty líbivé scény jsou, když ptáčka lapají, jo? Pěkně mu zpívají. Takže jsou vám ukazovány jako třeba z nějakého filmu, ale někdo vás láká, abyste šli na nějaký film, tak vám ukáže prostě ty nejlepší scény. No a ten tlak je tam prostě velký, takže bohužel ta odpověď zní, že většina ne. Jo, ptejte se, ano. Pokud 99% lidí nebo těch bytostí projde pouze tím astrálem, proč tam teda chodí, když se vrátí jako zpátky? K čemu je ten průchod? Jako myslíte do astrálu? Prostě vás to tam nasaje, protože když ztratíte tu biologickou část sebe, toto biologické tělo, tak vaše hustota se změní. A vy nejste schopni se tady udržet v této hustotě. Prostě vás to tam jakoby vytlačí. Asi jako když si představte, že v nějaké nádobce třeba je vzduch a ta nádobka je ve vodě, na dně někde. Teď ta nádobka je zničená a ten vzduch prostě jde ke vzduchu. Jo, prostě ta naše vnitřní hustota neodpovídá tady té hustotě tohoto světa. Takže vás to prostě vystřelí jinam. Je to čistě, chcete-li, takový až fyzikální proces, až technický proces. Nemá to jakoby nějaký, chcete-li, nějaký význam, nehledejte v tom nějaký hluboký filozofický význam. Prostě se ocitáte v jiné hustotě. A tam prostě jste v nějaké době, nějakou dobu, tady uplyne nějaká doba v tomto světě, tam taky plyne nějaká doba, i když v žádném případě se to nedá jakoby tak propojit, jo? Ten čas tam plyne jinak, jiným způsobem pro vás, značně subjektivně. A potom prostě zase vás to vsaje sem, zase prostě to embryo, které tady někde vzniká, tak zase vlastně vás do sebe vsává, zase se ocitáte tady.
Je to prostě ping pong, jo, prostě. A rozhodně ten astrální prostor nelze chápat jako nějaký prostor nějakého probuzení nebo osvícení nebo pochopení věcí. Jo, prostě je to jenom jako mince, která má rub a líc. Jakoby ten rub, řekněme, je tento svět a líc je astrál, ale ta mince je falešná. Jo, takhle to berte. Že prostě ten astrál je stejně falešný svět, virtuální, jako ten fyzický. Jo? Ale dá se dostat z toho astrálu samozřejmě ven, dá se dostat jakoby mimo. Určitě ano, dá se dostat taky do trojrozměrného vesmíru, 3D vesmíru. To není problém, jako když má ta bytost dost energie a může se pohybovat prostě mezi hvězdami. Jo? Těch možností je celá řada. Může se dostat do takzvané 4. hustoty, což si myslím, že je právě doména většiny těch takzvaných mimozemšťanů a těchto forem života. Jo, tak jakási něco mezi astrálem a fyzickým světem. Jo, taková kvazi hmota. Tak tam jsou prostě miliony světů. A lze zažít spoustu věcí, spoustu dobrodružství v tom období mezi životy. Ale důležité je, já znova a znova vlastně vždycky přicházím k té samé věci, že prostě dokud nemáme dost silná ta svá energetická centra, dokud my nejsme dost silní, tak prostě to s námi háže sem a tam a jsme manipulovatelní. A když jsme dostatečně silní, tak pokud chceme, tak jsme na astrále. Pokud chceme, jdeme do fyzického světa. Můžeme si tady vybrat nějakou inkarnaci, nějakou rodinu a podobně, ale jak říkám, to je opravdu nepatrné množství případů. Jo? Jsme relativně jako hodně svobodní tady v těch věcech. A nebo můžeme úplně z toho astrálu prostě se vymístit jinam. Můžeme prostě být klidně v jakémsi jako hlubokém spojení s tím, čemu říkáme absolutno. Můžeme se s tím do jisté míry identifikovat. Jo, prostě, ale k tomu potřebujeme opravdu obrovskou vnitřní sílu. Jo, prostě nashromážděnou sílu, velmi silná centra. Pak to funguje všechno. Tak asi tak, no. Ještě ty si Dá se to přirovnat k řízenému a neřízenému snu v podstatě? To znamená... Velice dobře. Velice dobře. Přesně tak. Ten astrál je v podstatě něco jako velice, velice přesvědčivý sen, který není řízený. Jo? Přesně tak. A je úplně v podstatě, z mého pohledu úplně jedno, jestli jste někde v takzvaném pekle nebo v takzvaném nebi, obojí je špatně. Jo, prostě špatně. Ve smyslu, pokud chcete být svobodní, tak je obojí špatně. Je úplně jedno, jestli kolem vás prostě tančí čerti s rohama, tam může být cokoliv. Jo? Tam prostě kolem vás můžou tančit fialové ponožky třeba, nebo to je jedno co. Jo? A nebo jestli jste v takzvaném nebi a chodí kolem vás Ježíš a já nevím, Buddha a prostě to je všechno iluze, prostě sny. Takže to možná v tom pekle jsou na tom líp o něco, protože mají šanci se z toho dostat, třeba protože se jim tam nelíbí. Když to v tom nebíčku je jakoby se třeba cítí dobře a tím hůř pro ně. Jo? Takže důležité je si prostě uvědomit, že vlastně všechno, s čím se setkáváte po fyzické smrti, je iluze. Jo? Že to je jenom prodloužení vás samotných, to, co vidíte kolem sebe. Je to odraz, je to pohled do zrcadla. Takže když vy jste schopni se tam jakoby zastavit, jako v tom snu, no, a říct si teda tak, kdo jsem, co jsem, kde jsem, jo, soustředit se na sebe, tak se začnou dít věci. A žádná astrální komise a žádní průvodci a nikdo nemá vůbec šanci s vámi dál manipulovat. Prostě v hrůze se to všechno rozuteče, většinou vás vidí jako světelnou kouli nebo prostě jako světlo a prostě se od vás všichni jako stahují v hrůze, rozpadají se, mizí. Jo? Pokud jsou to nějaké další duše, tak prostě jim dáváte možnost něco pochopit v tu chvíli. Jo? A pokud jsou to virtuální bytosti, což z 99% jsou virtuální bytosti kolem vás, tak se prostě rozpadají a mizí. Jo? Že to je celý ten slavný astrál. Proto taky všichni ti staří mystici tvrdili, že prostě v astrálu se jako za každou květinou skrývá jedovatý had. Jo? A že to je iluze, že to prostě není to terno, že to není to, k čemu bychom měli směřovat. Protože tam máte právě všechny ty věci, které nás vlastně brzdí ve vývoji. Jo? Prostě
uctívání někoho, něčeho, nějakých postav, čehokoliv, jo, prostě a tak dále. No, někomu to ale může vyhovovat. Někomu prostě ten astrální prostor je pro něj oddychový, jako když se někdo prostě vyspí. Jo, není to a priori, jako nemusí to být pro každého jako špatně. Jo? Prostě si tam může odpočinout ten jedinec, může konečně, když už má jako aspoň trošku silná ta centra, hlavně centra v lebce, tak je schopen komunikovat s dalšími dušemi. Jo? A dostává se do mnohem jakoby, jak to říct, skutečnějších prostorů v tom směru, že si tvoříme ty prostory vědomě a že můžete komunikovat s dalšími, designujete si ty prostory dle vlastní potřeby a můžete pak komunikovat s dalšími dušemi, jo? S dalšími bytostmi. Takže a rozeznáte, kdo je umělý a kdo je skutečný taky. Protože většina lidí na tom astrále nekomunikuje se skutečnými lidmi, třeba si uvědomit, ale vytvářejí si vlastní pseudosvěty, kde mají třeba svoje příbuzné a nejsou to jejich příbuzní, je to jenom odraz jejich vědomí. Těch příbuzní jsou třeba dávno inkarnovaní, jo, nebo vůbec nejsou v té úrovni. A protože je třeba si uvědomit, že je to jako počítačová hra, jo, kde prostě nějaká umělá inteligence vám prostě vytváří nějaké prostředí, bere si z vašeho vědomí data a designuje to kolem a může vám vytvořit cokoliv, vaši rodinu, vašeho strýčka, dědečka, může vám vytvořit cokoliv, jo. Ale je to prostě klam, je to iluze. A tím nechci říct, že se tam nemůžete setkat s těmi, kdo tady hráli vaše příbuzné. Opak je pravdou. Ale prostě, když ta centra naše nejsou dost vyvinutá, dost silná, tak je nerozeznáte od těch 3D stínů, jo, prostě, které vám něco švitoří, něco vám se snaží vás o něčem přesvědčit, ale vlastně jako, jo, není to nic, díky čemu bychom mohli poznat nějakou pravdu nebo tak, jo. Tak jako pozor na astrál, no. Jo, vlastně. A silná centra to znamená vyčištění od jakýchkoliv negativních programů. Určitě. Vyčištěná a silně aktivní. No ty programy právě, pokud si tam vezmeme s sebou, tak nám vytvářejí nejrůznější ta pekla, ty očistce a podobně, jo, to ještě. Což, jak říkám, nemusí být až tak špatně, protože aspoň nás to nutí uvažovat, jo, prostě. A je to prostě strašná naivita naše, když se ocitáme někde a věříme vůbec. Tady je ten problém, že my jsme zvyklí věřit prostoru, věřit formě, věřit barvě, věřit tvaru. Jo? A vůbec nás nenapadne, že ten zdroj těch věcí může být v nás. Jo? Teda Petře, nevědomí lidi, co se týče jakoby toho vnímání, že se jim to netluče tolik těma smyslama? Jako nevědomí ve smyslu, jako... Nevidící. No někdy jo, asi. Někdy ano. Ale no takhle, jde o to, kdo čemu podlehne. Jo, pokud prostě někdo podlehne svojí představě, třeba minule jsme tady probírali, že s ním mluví Ježíš a teďka mu říká totálně nějaký kraviny a vede ho úplně do zhouby, ten jeho Ježíš. No tak to má smůlu. A je lepší, když by, jako, než tohle to vidět, tak aby radši neviděl nic. Jo? To je lepší chodit do hospody na pivo. Jo? To je lepší prostě dát si někde tlačenku s cibulí než Ježíše. Jo? Pseudo Ježíše. Že jo? A není to tak neobvyklé, bohužel. Jo? Je spousta lidí, nebo Plejáďan s nima mluví. Nebo nějaká jiná prostě virtuální bytost. I to, co používají lidi, třeba mluvím s babičkou, že jo? Spiritismus, obrovská past. Obrovská past. Jo, prostě. Z 99,9% komunikují ty lidi s nějakou astrální prostě špínou, že tak musím říct, která se chce najíst. A zahraje vám cokoliv, pradědečka, babičku, jo? A čím větší ti lidi mají ego, čím víc chtějí být výjimeční, čím víc, tak tím je to pro ně horší, protože pak začnou psát knihy o tom, kontakterské, jo? A prostě a tak dále, jo? Tyhle ty pseudobytosti, můžou to být i kvazi skutečné bytosti, co je to skutečná bytost, jo? Nějaké zhluky vědomí, tak, které se potřebují nasytit energeticky,
tak se přisávají, já to vnímám tak, že se přisávají k dolním centrum, jo? A odtud jakoby mluví s těmi lidmi. A můžou, nebo přes automatické psání, jo, se můžou provádět jakkoliv. A můžou do lidí chrlit prostě spousty věcí, můžou je v roky na sebe fixovat. Jo? A vlastně těm jedincům v podstatě pořád víc a víc jakoby snižují vibrace. Jo? Berou jim sílu. No a můžou jim, třeba prostě jim říkají jako, že Slovani musí vytvořit velkou slovanskou říši, nebo já nevím co, nebo si pamatuju jedno video nějakého kontaktéra, kdy tvrdil, že na ně napojená nějaká mimozemšťanka, že mu říká, že musíme volit pouze pro ruské politiky. Jo, také mimozemšťanka jsem přiletěla z nějaké jiné galaxie, aby rozdělovala lidstvo. Jo, vlastně to je jedno, co vám říká, jako to může být. A mimochodem taky lze vytvářet jakési astrální takové sentinely, jo, prostě vytvářet roboty, to může i člověk vytvořit, jo, sám, že my jsme tvořitelé, jo, velcí. A byl jsem sám svědkem třeba toho, jak právě, jako kde jinde v Rusku samozřejmě, se vytvářely tady ti astrální roboti i uměle, dělali to lidé a vypouštěli do prostoru, jako balónky. Jo, a pak tam neexistuje prostor, vzdálenost, takže si najde kohokoliv, třeba v Austrálii, na Novém Zélandu, nebo já nevím, prostě kde, v Panamě, a přisaje se k tomu člověku a začne mu něco diktovat. A ten člověk si myslí, že třeba mluví s Ježíšem, nebo s Bohem, nebo já nevím, s Archandělem, Gabrielem, to je jedno s čím. A začne chrlit třeba ruské narrativy. Jo? Skrze umně zamaskované do toho, to může vytvořit kdokoliv. Jo? Prostě stačí, když ti lidé jsou speciálně školení a prostě jako ví, jak na to. Jo? Není to nic složitého. To bylo jako záměrně tvoří elementálové. Přesně tak, elementálové takzvaní, jo, přesně ten správný výraz. A oni přežívají, ti elementálové, záleží, kolik jim poskytnete výchozí energie, jo, kolik jste jim ochotni poskytnout výchozí energie, tak můžou přežívat roky. A když si najdou své hostitele, své oběti, tady v tom případě třeba tady ten pán, ten kontaktér, to by prostě někdo připoslal nějaké video, protože někdy právě prostě spolupracuji s lidmi, kteří potřebují trošku v některých věcech se zorientovat a chtějí znát můj názor, jak já to ze svého pohledu vidím, některé věci, tak jsem přímo vnímal, jak k jeho kostrči je přilepená nějaká takováhle kulička a přímo jsem viděl i tvůrce té kuličky. Jo, i když se ti tvůrci snaží zamaskovat, na to jsou další fígly, jo, na všechno jsou triky, ale viděl jsem ho, jo, prostě kdo to přímo vytvořil a což mě teda nejvíc jako pobavilo, že to byl prostě jeden z mých spolužáků právě, který kdysi chodil na katedru akademika Vasiljeva v Leningradě. takže já tam takových pacholouků byla spousta. Ale velice chytrých a schopných pacholků, jo, prostě. Takže to je pak vtipné. A právě byl to člověk, který byl přesvědčený, nějaký Čech prostě, že komunikuje s nějakým mimozemšťanem a ten mimozemšťan mu sděloval prostě spoustu nesmyslů a mezi nimi nějaké proruské narrativy do toho, jo, což je jako vtipný. Ale jako tam jde o to, že prostě ten elementál vás vyčerpává. A ještě, velice tím sílí. Bere si vaši sílu, bere si vaši životní sílu, přesně tak. A to ještě ti ličtí elementálové, ty ještě jako naštěstí nejsou tak nebezpeční, ale jako horší jsou tvorové, kteří teda už za sebou mají nějakou historii někde v kosmu, řekněme, v bytí. A když si někoho vyhlídnou a začnou přes něj realizovat své záměry a třeba vytvářet sekty, protože přes ty sekty pak čerpají spoustu energie, jo? Pak už nemají jenom jednu oběť, ale mají prostě stovky nebo tisíce obětí. Jo? Prostě, a můžou pak z těch lidí si prostě tahat energii. Jo? Takže pozor na tyto věci. Jo? Pozor prostě na nejrůznější manifestace těchto sil. Jo? Prostě jako je to velmi nebezpečný. No. Zahrávat si prostě s těmito silami. A oni dokážou vždycky nachytat toho dotyčného právě na jeho slabostech. Jo? A často je to ten
pocit toho mesiášství, jo, prostě toho ega. Já prostě jsem tady nejdůležitější a já zachráním svět a já mám prostě právo tady, já nevím co, prostě na patent na pravdu a tak dále. Jo, prostě. A je to zvláštní, že jako lidem nedojde to, když třeba by k vám někdo přišel na ulici a něco vám začal říkat, tak jako neuvěříte jako každému asi, jo, ale když nevidíte toho dotyčného, tak mu věříte. Nebo ti kontakteři mu věří, jenom protože ho nevidí. Jo, je to podivný, jakože tam chybí úplně základní racionalita, základní logika. Jako proč, jenom kvůli tomu, že ho nevidím, by měl říkat pravdu. Jo, jako, jo. Proč by to měl být ten, za koho se vydává? Jaké mám důkazy? Žádné. Jo? Ale to právě v tomto směru... Ta důležitost právě. Tady je základní ten pocit, je strašně lákavé, že vy mluvíte s Ježíšem, vy mluvíte prostě s nějakou kosmickou radou. Vy, jo, prostě. Jo. A takže za mě prostě veliká past, jak spiritismus, tak tady to takzvané kontaktérství, automatické psaní. To všechno, ano, lze to použít, ale napřed prostě dosáhnout nějaké úrovně, jak říkají v Andách, z toho stavu čuja, teda vyčistit se a aktivizovat ta centra. Že pak je to vlastně bezpečné. Jo? Jenže je otázka, jestli pak to ještě máte zapotřebí. Jo? Protože pak vlastně vidíte už do toho astrálu, nebo vidíte do těch jemnohmotných rovin, jemnějších rovin a vidíte, s kým máte tu čest. Když vidíte, že na vás leze nějaký hnusnej, slizký zhluk, něco jako nějaký hlen, jo, černý hlen, který má hlad, tak jako samozřejmě to nepouštíte už k sobě. Ale ono to funguje i tak, že většinou, když pak člověk má dostatečně aktivní ta centra, nejen střed hrudi, ale i ta centra v lebce, jsem zjistil, že když jsou už pak dost aktivní, tak tady ty právě hleny, jo, astrální se vás bojí. A v podstatě oni už po vás nejdou, jo, protože oni velice dobře dokážou vycítit, že vy je vidíte. Jo, a jak vy je začnete vidět, nějak vnímat, tak už po vás nejdou, jo, protože nemají důvod. A oni jsou instinktivní. Jsou instinktivní, ale můžou být, oni se velice liší, jo, prostě svojí inteligencí, svojí úrovní. Někteří jsou, jak řeknu, úplně blbí, úplně blboučký. Někdy zkuste se, já nevím, jestli někdy na internetu třeba přístup k nějakým výplodům třeba lidí vyloženě, co jsou v kontaktu s takovýma nejprimitivnějšími takovými zhluky astrálními, tak to jsou úplně blbosti, co prostě sdělujou. Jo? To jsou věci, které nemají v podstatě ani moc logiku a tak, ale to i nějaký chatbot by byl na tom líp prostě. Jo? Ale pak jsou jako trvanlivější zhluky a lépe organizovaný vnitřně a ty můžou poměrně sofistikovaně komunikovat a můžou prostě mást lidi, ale jde o ten pocit, který z toho máte. Někdy tyhle ty zhluky získávají z lidí hodně energie tím, že v nich vytvářejí pocit viny, jo, nějaké, srážejí lidi, vytvářejí v nich ten pocit, že musí je uctívat, jo, prostě, tedy jim dávat energii, jo, že je musí poslouchat a podobně.